Úschova peněz jednoduše zvyšuje bezpečnost realitní transakce. Případy, kdy kupující posílá peníze předem prodávajícímu, nebo 50% před a 50% po, jsou jednoduše poměrně kostrbaté. Pro jednu ze stran často i dost nevýhodné. Proto do transakce vstupuje třetí nezávislý subjekt, většinou advokátní kancelář, která po dobu transakce uschová kupní cenu na speciálně zřízeném bankovním účtu. Tuto částku pak advokátní kancelář vyplatí prodávajícímu na základě nového listu vlastnictví, který už je napsán na nového vlastníka, tedy na kupujícího.